Už pozítří má prezidentský pár v plánu výjezd do Polska a ještě v březnu chce Pavel stihnout i Německo. Podobně nabité má mít i další měsíce a to kritizují bývalí šéfové diplomacie. Těch návštěv je příliš mnoho a příliš těsně za sebou, že se i bude ztrácet jejich význam. Kdyby se zvolnilo tempo, že to bude absolutně ku prospěchu. Ono jde o to nejenom ty cesty absolvovat, odškrtnout si je, že jsem je objezdil. Tam jde o to mít pro ně skutečnou agendu a třeba tu agendu někam posunout. Jako jde o to, ono se nedá jenom tak jezdit, jako abyste někde byl a poseděl někde. Pavel na Slovensku také uctil památku zastřeleného novináře Jána Kuciaka a jeho snoubenky a položil i květiny u gejbaru, kde útočník loni v říjnu zastřelil dva lidi, Jan Socha a Šimon Pilek, CNN Prima News. A mými hosty jsou předseda sněmovního zahraničního výboru Marek Ženíšek z TOP 09. Dobrý večer. Hezký večer. Člen sněmovního zahraničního výboru Ondřej Lochman z Hnutí STAN. Dobrý večer. Pěkný večer. Je tu také stínový ministr zahraničí z Hnutí ANO. Pardon, Jaroslav Bžoch, dobrý večer. Dobrý večer. A je tu i Jiří Kobza z SPD, pro změnu člen sněmovního zahraničního výboru. Dobrý večer. Dobrý večer. Máte těch výborů hodně. Je jednoduché se v tom ztratit. Každopádně já začnu to, co mohli diváci vidět v reportáži. Slyšeli jsme kritiku Cyrila Svobody, bývalého ministra zahraničí, pane Ženíšku. Vnímáte to tak, že Petr Pavel začal moc rychle, že má příliš těch návštěv, tak jak říkal Cyril Svoboda? Nebo si myslíte třeba pravý opak? Já si myslím pravý opak, respektive mě nějak neuráží, nebo se nedivím tomu, že pan prezident pojal tu funkci, jak pojal. A i ta cesta na Slovensko z mého pohledu, tak já od ní nečekal nějaké závěry nebo něco převratného. Je to cesta, která je, je to navazování na tradici, která je mimochodem oboustranná, jak ze strany Slovenska, tak i ze strany České republiky. Je to něco, co můžeme ukazovat světu, že i když jsme se před 30 lety rozdělili a kromě toho, že jsme se rozdělili mírumilovně, tak máme nadstandardní vztahy a myslím si, že právě ta cesta tak záhy po inauguraci k tomu patří. A ten nápad na společné zahraniční cesty? Myslím si, že se ukáže, jestli to bude k něčemu, jestli to bude fungovat, ale myslím, že to je celkem dobrý směr. Tady je třeba připomenout, že asi to vychází i z toho, že pan prezident si velmi dobře rozumí s paní prezidentkou. Kdyby tam byl někdo jiný, tak asi s tímto nápadem nepřijde. Pane Břochu, stejná otázka, stejné dvě otázky v podstatě. Já tady souhlasím s Markem Ženíškem v tom, že cesta na Slovensko byla jasná. Je to navázání na tu tradici, nicméně oproti těm ostatním cestám nemáme tak velké očekávání z cesty na Slovenska, protože se Slováky jsme v úzkém kontaktu a ta agenda je mezi náma jasná. Já možná budu trošku souhlasit s panem bývalým ministrem Zaorálkem, že co se týče těch ostatních cest, tak na můj vkus je jich také mnoho za sebou, protože cesty například do Německa, do Polska a do ostatních států, tak tam ta agenda opravdu musí být jasná. Já chápu pana prezidenta, který naskočil do své funkce a chce převrátit něco, co nebylo také zvykem u pana prezidenta Zemana, který poslední dobou už tak necestoval. Tomu já rozumím. Na druhou stranu v té funkci krátce, já si myslím, že je spoustu věcí, se kterými se musí ještě seznámit, dát dohromady. A ta agenda opravdu pro ty zahraniční cesty je důležitá. Takže cesta na Slovensko naprosto v pořádku. Cesta do Německa velmi důležitá určitě, tam bude potřeba nějaká velká příprava, Polsko také, ale chtělo by to opravdu mít jasnou agendu. Pane Lochmane. Já na to musím reagovat trošku úsměvně, protože my jsme ty minulé měsíce i roky říkali, že pan prezident vlastně tolik necestuje, že nám částečně chybí, bylo to i dáno jeho zdravím. A usměvně, protože najednou máme prezidenta vitálního, toho, kterému se chce do práce, ten, který si má připravený svůj tým a vyráží na ty jednotlivé cesty. To já považuji za jednoznačné pozitivum. A co se týká Slovenska, to je tradice a co se týká Polska, Polsko v současné bezpečnostní situaci je náš nejbližší partner. A je to i z hlediska toho, jakým způsobem přistupují ke zbrojení své země, k posílení své armády. Takže například i s tím, co předtím pan současný prezident dělal, na to si myslím, že ta cesta do Polska jako druhá je velmi racionální. Předpokládám, že se tam bude zajímat jak o to vylepšování armády polské i tu vzájemnou spolupráci v bezpečnosti. Takže já to hodnotím jako
velmi pozitivní a stejně jako kolega Ženíšek říkal, co se týká té společné cesty česko-slovenské na Ukrajinu, vnímám to jako symboliku toho, že ti dva prezidenti kdysi bývalé jedné republiky vyrazí společně, vnímám to opravdu jako symbolickou záležitost a pokud a paní prezidentka Čaputová to řekla několikrát, že s panem prezidentem Pavlem mají společné hodnoty, vyznávají podobný pohled na svět, tak pokud si ty prezidenti rozumí, tak je to přece správná věc, aby společně se snažili i posilovat naši střední Evropu a ty vazby v rámci Evropy. Pane Kobza. Tak já si myslím, že návštěva na Slovensku byla víceméně zdvořilostní, protokolární, tradiční a jak řekli kolegové, moc nějaká převratná agenda se od ní nečekala. Už zase na druhou stranu ty další cesty, tak prezidentská návštěva, to už je těžký kalibr, ta musí mít připravenou agendu a musí mít taky připravený způsob, jak tato agenda bude potom dále zpracována, aby, jestli můžu citovat klasika, aby pan prezident nedopadl jako sopka, která zasypala sama sebe. A myslím si, že skutečně v tomto případě je lepší zpomalit a spíš se věnovat důkladně té přípravě agendy a důkladně vlastně i tomu zpracování následnému, které bude po té návštěvě vlastně dohotoveno. No a co se týče společné cesty obou prezidentů, tak já jsem přesvědčen, že to je noční můra všech bezpečnostních služeb, protože z hlediska bezpečnosti jako mít dva prezidenty na jednom místě, jako je pro většinu teroristů sen a velice lákavý cíl, takže s tím budou mít asi z tohoto pohledu docela velký problém. A ono to sice vypadá hezky, ale vzhledem k situaci, která je na Ukrajině, tak si nejsem jistý, že to je rozumný nápad. Ono tedy, pokud se nepletu, ještě není jisté, že tam pojedou spolu. Alespoň Petr Pavel to tak neřekl, že je to skutečně na 100%, že tam pojedou spolu. My víme, že Petr Pavel tam pojede. Nevíme, jestli tam pojede se Zuzanou Čaputovou, to jenom abych to upřesnil.